tě na zdechnutí úplně. Byl celou dobu na slunci, že jo? Krávo, docela to zboural. Aj. No a stejně jsou čtvrtí. Ty vole, to si děláš prdel. A pak jsou ještě jiný. Teď budeš couvat, ty vole, ty jsi debil, vole. Hej, tak jeď, ty vole. Piece of shit. What are you talking about? You know what I ain't talking about, you fucking... Úplnej kreten vymrdanej, ty vole. Zmrt, ty vole, cyklistický, vole, příštího přejedu zmrda. Takový debilové, vole. No, mám tam kameru, no. Jen se podívej, vole. Tady čekej, vole. Děláš prdel, ne, to vole. Normální ty debílku.
debilové. Jsou čuráci, ty vole, skurvený, vole. Přejďte s tou tramvají, vole.